Zubni nebo zhebni. Dnešní téma je banánové rybičky, vždycky jsem na tu halinu. Dnešní téma je. Je to prosím vás něco, co je strašně jednoduché. Zase nic to nestojí. Je to strašně důležité. A prostě myslím si, že s hodně jako lidma, který prostě že jo, mají kila nahoře, takže to prostě jako, že s tím mají obrovský problémy. No. Takže já vám to ukážu, o čem dneska budeme mluvit o tomhle tom. Přesně tak, budeme mluvit o ústní hygieně, o ústech obecně a o zubech. Když se všechny ty jako metody, jak správně že dělat ty věci, dělí na jakoby návyk, režim a nějaký prostě potom nějaký ten jako obsah, takže když třeba teďka si tady takhle jako první co ráno dám kafe, tak že cukr, tuk, nalačný žaludek, kde je snídaně pořádná a tak dále. No tak vlastně začínáme tady tou pusou a spoustu těch lidí, o kterých já mluvím, tak jsem si všiml, že vždycky mají problémy s chrupem. Jo? Zubaři ví, že 90% lidí a víc prostě nemají jako kazivost, pokud si pravidelně ty zuby čistí. Jo? Takže ten zase, kdo to jakoby nemá, ten návyk čistit si pravidelně zuby, tak tady si myslím, že je obrovská rezerva a zase jednoduchý návod, jak prostě udělat spoustu jako zajímavých věcí. Jo? Třeba čistit si zuby večer bude jednoznačně, jako dříve nebo později, v rámci toho rituálu jdu spát, jo? A bude to taková jakoby tečka, jo? Že tak jsem si vyčistil zuby, mám je prostě čistý a už bych nesmím prostě nic jíst, měl bych jít spát. Takže opravdu čistit si ty zuby před spaním v tom rituálu je strašně hodně důležitý. Takže když je prostě čistím, je to o tom, jak oni to ty zubaři říkají, musím odstravit vlastně ten plak, jo, takovou tu vrstvu, která prostě je na zubu, na sklovině, jo, že která tam má potom jakoby přes noc prostě rejt, jo, a co je, proč to je tak jako vážný, je to proto, že ten zub, který vlastně jakoby je napaden kazem, takže dříve nebo později se dostaneme z toho vnějšího prostředí do toho vnitřního, to znamená, že pak je tam taková komunikace, je tam prostě obrovský prostor pro vstup infekce, bývají tam záněty, jo, bolí to, je tam vlastně, že jo, bolest a musí se to řešit. A ví se, že některý vlastně jakoby, teď jestli bakteriální nebo výrobní nebo obojí tady ty působci, takže jsou schopní jako normálně se přes tady takovýhle zkažený zub jako dostat prostě až na myokard. Člověk, který má jít třeba na nějakou operaci se srdcem, tak první jde k zubaři, jo? Že první prostě potřebuje opravdu vyřešit, že tady nemá něco špatného, že tam není nějaký zánět. Takže ten zánět chronický, že jo, tak samozřejmě z toho je, že jo, bolest hlavy rovná se, že jo, brufen a zase, že jo, a jídlo a zase začarovaný kruh. Takže ta péče o ten chrup, ať se to nezdá, tak vlastně jako nic nestojí, kartáček, jo. Co se týká zubní pasty, tak zubní pasta je jako fajn, ale spíš jakoby směrem jako na dásně, jo, že to působí víc na ty dásně. Takový ty proplachy, jako píp, tyhle ty vody, ty jsou celkem jakoby fajn na to proplachování, jakože samozřejmě tu svoji práci udělají, ale navíc, jo, jsou jakoby teďka zkoumány a jsou vlastně jakoby, přemýšlí se uvažuje se, jestli náhodou tím, že to vymlátí tu, že jo, mikrofloru, tak to jsou trošku agresivní k té sliznici,
jestli náhodou oni nejsou potom jako nepřímo karcinogeny nebo něco takového. Co teďka jakoby hodně zkoumá. Asi, když člověk dá na kartáček, vyčistí si tím zuby, jako, že jo, to, co je, že jo, sklovina, že jo, cement, denty, na tady ty věci, prostě, tady to prostě, tak asi jako to nebude takový problém, jako když opravdu vyplachuje a kloktá to, že jo, a celou tu pusu jakoby zbavuje těch důležitých, že jo, virů a bakterií, protože no, je to normální, že tam jako máme, že nám tam sídlí jako nějaký viry, bakterie, že nám tam udržují nějakou homeostázu, aby se tam nedostalo něco jiného. Takže to čištění ráno bude asi jako víc hygienický, večer teda bude jako asi to opravdu důležitý a samozřejmě pro nás prostě je to vlastně úplně jednoduchá jako levná tečka, jo, takže do výzbroje, kromě jako jsem dostal ty hůlky, já něco jsem to říkal, tam mám za sebou někde takový ty, že jo, Nordic Talking, tak ty hůlky, že jo, tak jsem dostal, že bych něco zase dělat, ale o tom bude jeden další díl, který se bude jmenovat Breakpoint, jako bod zlomu, protože jeden kolega jak si pochopil ten příběh o tou rybníku Beceda. Takže mě už včera vytáhl na nějakou chůzi, ale o tom utrpení jindy.